Tak lidi, vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát tu máme dva komiksy a jedním z nich je Justice League, Trůn Atlantidy a dalším je Lex Luthor, muž z oceli. Takže jsem zvědav, jak to bude vypadat. A pro jistotu, kdyby jsem se dostal do úzkých, tak tady mám nůžky, klasicky a pěkně dlouhý nůž. Tak. Musel jsem si to předem naříznout, protože ta krabice byla jako dost dobře zalepená, tak. Tak tady to máme, krása. Musím znovu poděkovat e-shopu Comics Point za to, že mi to poslali v tak krátkém čase. Moc si to ocením. Tak, no, jak je vidět, tak to zase zabali. Dobře, aby se to nepoškodilo, ale jak je vidět, tak se do toho dostanu zase stěžka, no. Že bych to tady střihl? No, nevím, nevím, možná. Já to tady asi střihnu a vrátím se k vám, až se do toho dostanu, jo? Tak lidi, konečně jsem se dostal přes ten pevný obal a můžeme se konečně to pustit. Ještě musím se dostat takhle přes tu folii bublinkovou, no. To je fakt dost pevná, ha, že by, jo. Už tam skoro jsem. Jo, už je tam vidět ta obálka toho komiksu, to nepotřebujeme. A tady je hned vidět Lex Luthor, že super. A jo, jsme tam, super. Tak, a jako první tu máme Liga spravedlnosti, ale já preferuju originální název, takže Justice League, Trůn Atlantidy. Tak se mrkneme dovnitř, tak, nožík a opatrně. Tak. Jo, no, stačí uříznout kousek a hned to půjde samo. Tak, výborně. A jako vždycky jsem si objednal vázanou verzi, protože když to má pevný obal, tak jako jsem rád. Tak, šup pryč. Tak, pěkná obálka, super, moc se mi líbí. Tady je nějaký info, jo. Jo, to bylo info o Aquamanovi. Tady je klasika. Černý obal, super. Tak, a vzadu něco je. Jo, tady máme celou ligu plus i Shazam, který je teď aktuálně taky členem ligy. A co pak tady máme, jo? Jo, jasně. No, že je to prostě mistrovské dílo a takhle, no. Tady, jo. Tady je nějaký info o Jeffu Jonesovi, jasně, který se podílel na tomhle komiksu, ještě Ivan Reis, no tyhle ty zrovna neznám, ale hlavně znám Jeffa Jonese, ale ředitel DC Comics. Tak, teď malá ochutnávka, jasně, tady Batman, Aquaman, super, ještě něco, Ocean Master, OK, no a jak je vidět, tak má asi Superman dost. Jo. A omlouvám se za rozmazaný obraz, protože nahrávám z telefonu. Jo, tady se pěkně fajtí, super. No ne, Green Arrow, co pak tam dělá Green Arrow? To ona musí být Wallerová, že jo, Amanda. Jo. Já předem říkám, že jsem tenhle ten komiks už četl v originále a musím říct, že je strašně dost dobře provedený. No spíš povedený, no. Tak, a jo, alternativní obálky, jasně. Číslo 13, 14, 15, jo. Jasně. A je tam ještě i někde i napsáno? Jo. Tady, takže, tahle ta knížka se skládá zhruba ze čtyř čísel komiksu Justice League a Aquaman 15, 16, jasně. Super. Možná si to přečtu i v češtině. Tak a jdeme hned na ten další komiks. Ten má parádo, on má taky pevný obal, což je super. Já mám radši ty komiksy s tím pevným obalem. Prostě, tak. Opatrně taky. Tak. Kousek jsem uřízl. Jo, jsem tam. Lex Luthor, muž z oceli. No, jsem zvědav, jestli tenhle ten komiks bude dobrý. Tak,
Patrně, hele, Superman. Super. Tak, takhle to vypadá. Ze strany, ano, výborně. Tak, něco zajímavého tady, Lex Luthor. Lidový hrdina, proč ne? Vůbec bych se nezlobil. Tady nic. Aha, počkat. Jo, vlastně tady je to totiž vyrytý, je ten název toho komiksu. Ale není to moc vidět. Jo, takhle. Lex Luthor, jasně. Tak, a ze strany je taky název, což je paráda, kdyby náhodou. Tak a mrkneme na pár stránek. Zajímavé. Super, jasně. To je kdo, tuto? Tuhle tu ženskou neznám. Pěkný logo. A tohle mi připomíná Death of Superman. Všude Luthor. Kryptonit? Jo. Je to Kryptonit, super. Tebe taky neznám. Já taky ne. Superman v plné kráse. Prostě a jednoduše bude to zajímavý, no. Konec, jasně. Tady jsou pak ještě nějaký popisky k těm autorům, no. A no, jsem prostě zvědav, jestli ten komiks bude taky dobrý. Pokud jste ho už četli, tak mi napište dolů pod této video, jestli je ten komiks dobrý. No, tak to bude asi z dnešního unboxingu úplně všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo a že si tyhle dva komiksy koupíte. Tak lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně DC Comics, sdílejte, shareujte, pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak mě prosadejte, protože to mě motivuje k tomu, aby byl další a lepší, aby byl častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flottin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalšího unboxingu, čau.